Dobrý den, mé jméno je Aleš Prokop, vítám vás na 8. cvičení z předmětu experimentální metody. Záběr, na který se teďka díváte, je pořízen ze softwaru naší akustické kamery. Tato akustická kamera slouží k lokalizaci zdrojů hluku. Tímto se budeme v této hodině také zabývat, tak proto tento tematický záběr. Minulou hodinu jsme si ukazovali něco ze strukturálních problémů. Ukazovali jsme si, jak se měří vibrace a jak se mohou vibrace projevit i z části na akustickém projevu. Touto hodinou budeme pokračovat právě v té akustice. Ukážeme si, jak se snímají akustické veličiny, například hladina akustického tlaku pomocí kondenzátorových mikrofonů. Potom si ukážeme něco z možností buzení akustického prostředí. K tomu my tady máme takzvaný všesměrový zdroj hluku. Říká se mu Omnisource. Já ji teď záměrně zkusím zapnout a uvidíte, že zdroj hluku tady v této bezdozvukové komoře nebudu pouze já. Takže teď jste mohli slyšet takzvaný bílý šum. Doufám, že jste ho slyšeli. No a pak po možnostech buzení akustického prostoru bychom si ukázali něco zase z těch strukturálně akustických problémů. Kmitající struktura, jak nám dokáže budit akustické prostředí a jak se tyto vlny šíří do prostoru. Ukážeme si i některé v podstatě nástroje k lokalizaci zdrojů hluku, jak jsem zmínil akustickou kameru, ale dalším nástrojem bude například tady tato intenzivní sonda. A v závěru bychom se pokusili změřit si hladinu akustického výkonu tady toho našeho ozubeného kola, které teda budeme budit. Takže to je vše, to je z hlediska úvodu hodiny a teď bych se teda přesunul k prezentaci a začneme. Takže z hlediska prezentace, já bych navázal na předchozí cvičení. My jsme si už ukazovali, odkud my v podstatě, nebo prostředí, v kterém my děláme tady toto cvičení, prostředí, v kterém měříme. Jedná se teda o tu plně bezdozvukovou komoru. Ukazovali jsme si parametry, já jen ještě bych teďka, jelikož minulou hodinu jsme se věnovali spíše vibracím, tak tuto hodinu bych možná zmínil, nebo ještě jednou zopakoval ty akustické parametry. Z hlediska toho frekvenčního rozsahu, velmi důležitý je frekvenční rozsah, to jsme se bavili, že v podstatě jsme schopni teda měřit od nějakých 100 Hz do 20 kHz tady v této bezdozvukové komoře, že zde velmi nízká celková hladina hluku pozadí, to jsme si také řekli, ale potom bych chtěl ještě zmínit takzvanou dobu dozvuku, anglicky reverberation time, která nám udává teda v podstatě míru odrazu v té naší bezdozvukové komoře. Tak můžete vidět, že v podstatě pro frekvence do 100 Hz je zde tady doba dozvuku 0,1 vteřin, do 1000 Hz 0,02 vteřin a 5000 vteřin je do 10 kHz. V podstatě ta doba dozvuku, nebo co to vlastně tento parametr vyjadřuje, budete to mít na přednáškách ve středu, ale on vyjadřuje dobu, za kterou poklesne hladina akustického tlaku o 60 decibelů níže. Takže to jen, řekněme, pro představu. Pardon. A teďka už z hlediska těch akustických veličin. My jsme si minule ukázali stanovení vibrací struktur. Ty vibrace jsme si říkali, že oni se vždy části projeví i v podobě teda akustického rozruchu. Ten kmitající povrch vybudí tady to akustické prostředí, což může být právě i třeba kavita tady této akustické místnosti, anebo například kavita v podstatě kdekoliv v okolí tady tohoto kmitajícího povrchu. No a když už to prostředí je takto vybuzeno, tak vy víte, že
to, co se mění v tom prostředí, tak to je ten akustický tlak. Respektive, když bych ještě začal od toho mechanismu buzení, to znamená od vibrací těch struktur, tak ty vibrace nám na rozhraní povrch toho našeho měřeného objektu versus vzduch začnou budit to akustické prostředí, no a začne se šířit to akustické kmitání, akustické vlnění do prostoru. Zvuk se v plynném prostředí šíří pomocí podélného vlnění, takzvaným teda zřeďováním a zhušťováním molekul. To můžete vidět zde na tomto slajdu. A my jsme schopni teda, no a to zřeďování, zhušťování těch částic se projevuje v poklesu v podstatě tlaku. My teda jsme schopni nějakým stylem tady ten pokles nebo tady ty výkyvy tlaku měřit. Když se jedná o tlak, tak to měříme tlakovým snímačem, nebo v podstatě ten mikrofon je tlakový snímač. A měří vždycky efektivní hodnotu střídavé složky tlaku. A jsou to v podstatě rozdíly vůči tlaku atmosférickému. Jo, to znamená, ten akustický tlak je superponován na hladinu teda toho atmosférického tlaku. Takže to je jenom takové základy. Jak jsem již říkal, z hlediska snímačů mluvíme o takzvaných mikrofonech. Máme různé typy těchto mikrofonů, to si ukážeme na dalším slajdu. Z hlediska tady této, nebo když bych se bavil ještě o veličině akustického tlaku, tak my víme, že akustický tlak se určitě odvíjí od závislosti nebo se odvíjí od vzdálenosti od měřeného zdroje zvuku. To znamená, když mikrofon přiblížíme blíže k tomu danému zdroji, tak vidíme i vyšší hladinu akustického tlaku. Je zároveň citlivý na podmínky, jako je teplota anebo vítr. Když třeba fouká, tak jsou speciální teda shieldy na mikrofony. Vždycky se však bavíme o nějakém částečném ovlivnění. Jo, vždycky nejlepší je samozřejmě s tím mikrofonem měřit nejlépe bez toho shieldu. No, potom z hlediska nejen akustického tlaku, ale všech tady těchto akustických veličin, jelikož ten samotný tlak má velmi veliký dynamický rozsah, tak je dobré určovat míru tady toho hluku spíše v hladinách. Jak jsme si minulou hodinu říkali o hladinách vibrací, tak samozřejmě existují hladiny i zvukových veličin, například hladiny akustického tlaku, hladina akustického tlaku v tomto případě, kde vzoreček můžete vidět zde. No a potom, když vyjádříme tady tu hladinu akustického tlaku, tak a například celé 1/3 oktávové frekvenční spektrum, tak tento hlukový projev lze potom vážit pomocí takzvaných váhových filtrů. To je také termín, který dneska budeme nějakým stylem používat, nebo budeme se o něm bavit. Z hlediska akustiky lidského ucha nejlépe odpovídá charakteristikou filtr A a takzvané Ačkové vážení. To už jste určitě také slyšeli z předmětu vibrace a hluk. Takže já bych se přesunul k našim snímačům měření zvuku. Jak jsme si říkali, jedná se o mikrofony. Takové základní rozdělení mikrofonů máme magnetické nebo elektromagnetické. Ty mají relativně malý frekvenční rozsah, jsou směrové, to může být nevýhoda tady tohoto mikrofonu. Potom jsou piezoelektrické, ty mají zase vynikají nebo jsou význačné menší citlivostí. Potom kondenzátorové, ty jsou asi, řekněme, nejvíce užívané, i my užíváme kondenzátorový mikrofon. A potom MEMS snímače, opět zabudovaný mikročip někde na PCB destičce a je to elektronický snímač teda. Mikrofon, z hlediska těch mikrofonů, já bych vám chtěl ukázat, my
Zde užíváme, jak již vidíte teda na slajdu, užíváme mikrofony od společnosti Brilliant Care. To samotné tělo mikrofonu představuje tento obrázek dole. A potom k tomu mikrofonu je vždycky potřeba přiřadit zesilovač, předzesilovač, ten vypadá zde. Jo, to je tady tento váleček. Společně nebo dohromady jsou spojeny většinou závitovým spojem, přičemž tam při tom sešroubení ještě dojde k propojení kontaktu. My vám to ukážeme teďka na videu, jak ten snímač vypadá. Tak toho můžete teda vidět. Spojení potom s analyzátorem je realizováno pomocí kabelu. Tento mikrofon, jedná se o půlpalcový mikrofon a má spojení na kabel nebo konektor na kabel pomocí BNC konektoru. Tento mikrofon je již napřímo napojen do našeho analyzátoru. Také, jak jsme si vlastně minule ukazovali napojení akcelerometru, takže stejným způsobem a je to napájený snímač. Z hlediska konstrukce toho samotného mikrofonu, kdybychom se bavili o tom kondenzátorovém, tak jak on funguje, takový základ toho mikrofonu tvoří deska kondenzátoru, což je tady tato kruhová, řekněme, část, a potom velmi tenká membrána. Ta membrána má tloušťku zhruba 5 mikrometrů a vzdálenost mezi membránou a tou deskou kondenzátoru je zhruba 20 mikrometrů. A tím, že na tu membránu dopadá ten kolísající akustický tlak, tak ona se rozkmitá, rozpohybuje se, a tím, že se mění vzdálenost membrány vůči té desce kondenzátoru, tak se teda mění ta kapacita. No a pak se to přepočítává v podstatě až do podoby napětí a v podstatě jsme schopni tady tuto veličinu snímat pomocí analyzátoru. Takže to je hlavní princip toho, hlavní princip funkce toho našeho kondenzátorového mikrofonu. Zeptám se, chcete se na něco zeptat? Je všechno jasné? A slyšíme se dostatečně? Ano, slyšíme se. Děkuji za odezvu. Takže jedeme dál. Z hlediska charakteristiky nebo technických parametrů tady tohoto mikrofonu, jedná se o mikrofon do volného pole, má frekvenční rozsah, podle konstrukce může se to trošku lišit, ale tento má od nějakých 12,5 Hz do 20 kHz a dynamický rozsah od nějakých 18 decibelů po 130 decibelů. Z hlediska teploty můžeme umístit až do 125 stupňů Celsia a citlivost, kterou my nastavujeme v analyzátoru, se pohybuje kolem 50 mV na paskal. Jo, tohle je nominální citlivost a je vždycky něco mezi, v závislosti na kalibrační konstantě. Na tomto obrázku můžete vidět teda frekvenční charakteristiku, můžete vidět s tou zvyšující frekvencí, jak už v podstatě nějakým stylem padá nebo klesá ten dynamický rozsah. No a ty samotné snímače je potřeba teda zase nějakým stylem kalibrovat. My jsme si minule ukazovali kalibraci akcelerometru, nyní bychom si ukázali kalibraci tady tohoto půlpalcového mikrofonu. Ke kalibraci my užíváme teda opět etalon hluku, který pracuje oproti akcelerometrům, které pracovaly na frekvenci 159,2 Hz, respektive etalonu vibrací, který pracoval na frekvenci 159,2 Hz, tak tady teda pracujeme na frekvenci 1 kHz a hladina akustického tlaku by měla být zhruba 94 decibelů. Takže my si teďka ukážeme, kolega vám ukáže ten náš etalon vibrací. Tak to vypadá, můžete tam dokonce přečíst i ty parametry. Ono se to ještě liší, ta celková hladina se liší v závislosti na tom, jestli použijeme kalibrátor, nebo jestli kalibrujeme půlpalcové, anebo palcové mikrofony. Protože tady nahoře
je ještě taková vložka, která lze vysunout a pak tam můžeme strčit teda celo nebo jednopalcový mikrofon. Takže my teďka na tento kalibrátor nasadíme snímač, mikrofon a ukážeme si teda, jaké hodnoty nám tady tento mikrofon ukazuje. My ho teďka nebudeme provádět přímo kalibraci, to znamená, nebudeme upravovat tu citlivost, ale spíše si ukážeme teda, pokusíme se naměřit odezvu. Jo, to bude takový první, řekněme, malý experiment, a abyste viděli teda zase, jak máme zapojený analyzátor, jak máme zapojený vyhodnocovací systém, software, Connect, a jak teda probíhá obecně to měření. Ještě bychom se podívali, možná se podíváme na náš analyzátor, jak je to zapojeno. My, jelikož zde budeme využívat teďka, řekněme, více technických experimentů nebo více zařízení, tak teďka pro tuto hodinu máme ve slotu 1, což je zde, napojenou měřící kartičku, která je určena pro měření hladiny akustické intenzity, a na ní, respektive kartička je stejná jako minule pro snímače vibrací, ale panel tam máme přešroubený. My jsme si říkali minule, že ty panely jsou výměnné, takže teď tam máme speciální panel napojený, připravený pro měření akustické intenzity. Druhá kartička, to už je standardní 12-kanálový modul s SMB vstupy. Třetí dneska používat nebudeme. Na té druhé kartičce my máme napojený právě nejprve mikrofony a potom akcelerometry, když bychom šli od kanálu číslo 1 a tak dál. Pak je tam ještě snímač síly, který je umístěn mezi modálním budičem vibracím a tím naším ozubeným kolem, které jsme i minulý týden budili. Takže teďka bychom teda přistoupili, takže teď už víte, jak máme zapojený systém po hardwareové stránce, teď se podíváme ještě na tu softwarovou. Tak vydržte prosím chviličku. Pokusíme se přepnout okno, trošku nám tady zlobí technika. Tak, já se omlouvám, budeme muset restartovat tady ten náš systém. Chvilku prosím, vydržte, jo? Slyšíme se? Ano. Ano, slyšíme. Ano. Tak, chvilku prosím, vydržte, jo? Tak, už se blížíme. Tak, takže já vám teďka ukážu, jak máme zapojenou, teda my jsme viděli fyzické zapojení našeho hardwareu, zde to můžeme vidět tu samou konfiguraci teda v tom programovém prostředí, a ukážu vám ještě, jak jsme se bavili. My máme první 4 kanály jsou mikrofony, přičemž první 3 mikrofony, my teďka budeme kalibrovat 4. mikrofon, o těch prvních 3 si potom řekneme. Pak máme snímač zrychlení Uniax, jedno osy, který je umístěn na kole.
ozubené, potom máme tříosý snímač, to jsou další tři kanály, to znamená, to je tady ta šestka, sedmička, osmička a pak je ještě teda siloměr. Jo, takže to je naše konfigurace. Když bych teďka vysvítil celý analyzátor, tak zde můžeme vidět teda těch prvních šest kanálů je teďka, nebo první čtyři kanály, oni jsou jinak pojmenované, ty jsou teďka vypnuté, ty slouží k měření té akustické intenzity. Ale tady můžeme vidět tu naši konfiguraci teda, jo, tady máte názvy snímačů. Ještě, kdybych to měl doplnit, tak ten náš Uniax, akcelerometr Uniax, se nachází na ozubeném kole v místě kmitny prvního vlastního tvaru a Triax osou Z by měl reprezentovat uzlový bod toho prvního vlastního tvaru. První vlastní tvar se tady v tomto případě vyznačuje tím, že nám kmitají ty čtyři teda, že se nám to kolo láme, řekněme, po čtvrtinách, že tam máme čtyři píky po obvodu. Tak a teďka už teda k tomu samotnému měření. Já si vysvítím pouze, já když si tady kliknu pouze na ten jeden snímač, tak tady v tom, řekněme, online procesoru nebo online analýze můžeme vidět, jak vypadá signál z toho našeho daného snímače, je to teda, jedná se o mikrofon 4. Ten mikrofon 4 máme teďka napojený na tom kalibrátoru. Takže nyní se pokusíme provést měření tady tohoto kalibrátoru. To znamená, zapneme kalibrátor stisknutím tlačítka a už bychom na online analýze měli vidět, co z toho leze. Já teďka chvilku nebudu mluvit a provedu záznam. Takže jsem provedl záznam. Můžeme vidět, že ten kalibrátor se nám vypl v určitém čase. To můžeme vidět zde, ale nejlépe ukážeme si to na časových datech přímo. Jo? Takže toto byla taková online analýza, která nám ukazovala data jak ve frekvenční doméně, tak v časové doméně. Nyní zde můžeme vidět přetížení snímače, to je tím, že s ním teďka manipulujeme. Jo? Ale podíváme se teda na vyhodnocení. Já se přepnu ze záložky Measure, Time Data Recorder, kde jsme byli, kde probíhá teda nahrávání signálů. A tohle je taková online analýza, abychom věděli, který snímač co ukazuje, jestli náhodou nejsou přetížené a tak dále. Který snímač chceme vidět, můžeme vidět v této tabulce, v této matici, co si zaškrtneme, to tam bude. A obsah tady té matice se mění v závislosti na tom, co si vybereme tady na tom našem analyzátoru. Já mám jeden jediný kanál, to znamená, mám možnost vidění jednoho jediného kanálu. Když bych zobrazil celý analyzátor, tak vidíte, že těch signálů je tu o moc víc. Jo? Takže teď se přepneme do Time Data Processingu, kde už probíhá zpracování našich dat. A teďka, jo, já jsem zapomněl přejmenovat signál, tohle je z předchozí aplikace, takže my jsme provedli tento záznam. Jo? On se tak jmenoval, defaultně se jmenoval, protože jsme to tak měli nastaveno. Já ho teďka ještě přejmenuju ho například jako kalibrace, potvrdím a tato nahrávka obsahuje časová data v časové doméně a ze snímačů sound pressure, teda snímačů tlaku, to jsou mikrofony, potom další skupina jsou ty snímače zrychlení a pak je teda snímač síly. Jo? Já můžu všechny tyto signály naimportovat, můžu se podívat, jak vypadají v časové doméně. Jo, pardon. Tady, už to vidím, máme tu záložek. Celé to měření, můžu samozřejmě i jeden snímač, jo, ale můžu klidně i celé to měření takto natáhnout do toho našeho time editoru a můžeme vidět signály z jednotlivých snímačů. Zároveň, co nás asi teďka nejvíce zajímá, říkali jsme, že jsme provedli měření na mikrofonu 4, to můžeme vidět zde. Můžeme vidět, že zhruba do poloviny doby byl ten
kalibrátor zapnutý, potom se vypnu, on se automaticky vypíná. Takže já si vyberu například nějaká vzorová data z této oblasti. Tuto oblast si můžu, řekněme, můžu si vytvořit takzvaný teda dočasný region anebo stálý region a ten region já poté naimportuju do procesingu. Takže já teďka ještě mi chviličku prosím vydržte. Tak, zobrazím si okno procesingu, trošku si to tady přeskládám a tady mám udělané takové dvě skupiny, vydržte, já to vymažu. Všechno a hned dvě skupiny, do kterých my můžeme nahrávat data. Můžeme tu mít jednu oblast na zpracování, my jsme si vytvořili dvě. Jedna oblast, do ní nahráváme pouze, nebo můžeme importovat pouze data z mikrofonu, máme ji pojmenovanou jako mic. Jo? A tam já jsem právě tady tento dočasný region pomocí funkce drag and drop přesunul a mám už teda v podstatě tenhle výběr pro všechny snímače, mám naimportovaný zde. A zde teďka proběhne ten samotný postprocessing. Já to teďka říkám celkem detailně, ale potom už pojedeme, řekněme, více automaticky, protože pak si budeme zobrazovat signály z jiných snímačů, tak jenom abyste věděli. Jo? Takže tady nám vstupují ta naměřená data, pak si můžeme vybrat, kterou analýzu na ně použijeme. Máme analýzy FFT, CPB, constant percent bandwidth, analýzu s konstantní šíří pásma, ty se nám budou hodit, potom různé další analyzátory. Jo? Takže teďka v rychlosti si na měření tady tohodle, které bylo provedeno pomocí toho mikrofonu a kalibrátoru, ukážeme, jak vypadá právě CPB spektrum. Jednotřetinou oktavové spektrum s konstantní šíří pásma. Jo, takže my jsme ty data tam nahráli, tady ten temp region, teďka zmáčknu tlačítko run, provede se mi vyhodnocení, když zasvítí zelená fajfka, tak už nám to ukazuje data. Jo, z hlediska toho nastavení, ještě teďka takto v rychlosti, my máme tady ten CPB analyzátor, když na něj kliknu, zvýrazním ho, tak máme jednotřetinu oktavu analýzu nastavenou, nejnižší frekvence 100 Hz, nejvyšší 2,5 kHz. Nyní průměrování z celé délky signálu. Jo, takže to jenom, abyste věděli, jak to teďka máme nastaveno. A jakmile ty data projdou přes tady ten analyzátor, tak je můžeme dostat do takzvané result matrix, matice výsledků, kterou si můžeme zobrazit, anebo potom do standardního displeje, který nám také ty výsledky zobrazuje. Tak využijeme například tady ten result matrix, já si myslím, že on už tam byl i přednastavený. A podíváme se, my jsme říkali mikrofon 4 na zajímá, protože ten jediný, tam na tom jediném byl signál. Jo? Takže když se podíváme na to, které spektrum je dominantní, tak je dominantní nejvíce jednotřetinou oktavové pásmo, které má frekvenci 1 kHz a amplituda 94,111 decibelů teda. Což odpovídá i těm parametrům toho našeho kalibrátoru. Jo? Tam je taky frekvence 1 kHz, přesně teda 994 Hz a kolem 94 decibelů je tam také amplituda, takže jsme se ujistili, že nám to nějakým stylem sedí. Máte k tomu nějaké dotazy tady k tomuto? Chcete něco doplnit? My jsme se teďka v podstatě jenom ujistili, že máme citlivost nastavenou správně, typ snímače nastavený správně. Kalibrace snímače probíhá ještě trošku jinak. Při kalibraci se ta samotná citlivost teda upravuje podle hodnoty toho kalibrátoru. Jo, to jsme si ukazovali minulou hodinu, kde jsme měli zadaný i kalibrátor v tom systému. Provedlo se tady to měření, které my jsme dělali teďka ručně. A na základě toho měření se potom upravila citlivost, aby hodnota amplitudy přesně odpovídala té hodnotě toho kalibrátoru. To jsme dělali pro snímače vibrací, ale toto samé se může udělat i pro snímače hluku.
Jinak tady tyto dva sloupečky, co vidíte ještě vzadu, tady na tom spektru, já to možná trošičku zvětším, vidíte, že je pod tím napsáno A a L. Co si myslíte, že to znamená, tady ty dvě písmena? Jsou to dva sloupečky, vyjadřují dvě hodnoty, dvě čísla. Já ty čísla ještě takhle zobrazím. A zatím mi prosím zkuste říci, co tady tyto čísla znamenají, jestli víte. Nebo co si myslíte. Slyšíme se? Ještě se zeptám. No, slyšíme. Ano. Děkuji za odezvu. Takže ty sloupečky nám znázorňují nebo zobrazují, vyobrazují celkovou hladinu akustického tlaku. To je L-ko, nevážená Ačkem. A kdyby jsme ji zvážili Ačkem, Ačkovým filtrem, tak je to tady ten sloupeček více nalevo. Napravo je bez vážení, vidíte, že je možná o trošičku vyšší. A nalevo je teda bez vážení. Ta celková hladina je vypočítána, zase budete takové ty teoretické podklady budete mít na přednáškách, ale v podstatě sumací přírůstků tady pro ty jednotlivá pásma je vypočítána ta celková hladina. Jo? Na základě sčítání hladin. Přičemž teda zase dá se říct, že v podstatě my vidíme, že tohle pásmo je teďka tady dominantní, on ten kalibrátor pracuje jenom na tomto pásmu, jo? Takže toto takovýto zdroj v praxi moc nevidíme, jo? Že by takto třeba hučela převodovka nebo podobné spektrum, že by bylo na převodovce, to úplně není, ale lze říci, když bychom se podívali na ty ostatní sloupečky, tak do té celkové hodnoty, do té celkové hladiny akustického tlaku, nebo celkově hladiny, nám přispívají sloupce, které nejsou níže než 6 anebo 10 decibelů pod tím dominantním sloupcem. V bezozvukové komoře se bere až 10 decibelů, ale jakmile je tady rozdíl mezi tím hlavním nejvyšším sloupcem a tady tímto druhým nejvyšším více jak 10 decibelů, tak lze říci, že je nevýznamný pro nás. A že nám v podstatě nevstupuje nebo výrazně neovlivňuje tu celkovou hladinu. Takže to byla ukázka tady tohoto naměření kalibrátoru. Takže já se přepnu opět do prezentace. Tak. A nyní bychom se teda, řekněme, dostali dále. My jsme zatím probrali akustický tlak, veličinu akustického tlaku, ale my si ještě, abychom potom mohli pokračovat, tak my si ještě teďka řekneme něco o buzení akustického prostoru. Proč to buzení potřebujeme? My tu budeme mít další experiment, který provedeme následně a kde si ověříme podmínky tady toho volného zvukového pole, které je charakteristické určitými rysy, ty si potom řekněme. Každopádně teďka my jsme schopni ten akustický prostor, akustickou kavitu, buď tady třeba to prostředíte bez dozvukové komory, anebo například interiér vozidla, interiér v podstatě čehokoliv, jsme schopni, jak v podstatě shakerem, modálním budičem vibracím, přes tyčinku jsme schopni budit tu samotnou strukturu, tak tady tím všesměrovým zdrojem zvuku, omnisourcem, jsme schopni budit teda akustické prostory. Ono jedná se v podstatě o takovou kouli, ta černá víčka, pod nimi jsou schované reproduktory a jedná se teda o všesměrový zdroj hluku, certifikovaný. Ním můžeme budit tady ty akustické prostory. Z hlediska akustických signálů, které lze užít, tak samozřejmě buď můžeme mít náš vlastní generovaný signál, příhodná může být například právě sinusovka, sinusový signál, anebo potom můžeme použít takzvané normou dané signály, jako je bílý či růžový šum. Tady ten reproduktor je napojený na amplitudový zesilováč, ten vidíte vlastně zde na obrázku a
amplitudový zesilovač je napojen zase na generátor zvuku. No a takže my jsme schopni dělat experimentální modální analýzu například i tady těchto akustických kavit, tím, že tu kavitu můžeme vybudit tímto způsobem. Takže to jen, abyste věděli, no a k čemu my ho tady při té hodině využijeme, tak my bychom si chtěli v podstatě ověřit podmínky volného zvukového pole. My víme, že když máme nějaký zdroj hluku, ten se nachází v určitém místě a do určité vzdálenosti od něj my umístíme teda mikrofon. Například tady ten mikrofon 1 do vzdálenosti L. Do dvojnásobné vzdálenosti od zdroje hluku umístíme mikrofon 2 a potom do čtyřnásobné vzdálenosti mikrofon 3. Zeptám se opět, řekněme opakování z vibrací a hluku, jaký by měl být úbytek hladiny akustického tlaku, kdybychom to teďka začali měřit. Řekněme, že na mikrofonu 1 naměříme x decibelů, kolik by mělo být na mikrofonu 2 a kolik na mikrofonu 3, jestli víte. Když zdvojnásobíme vzdálenost od zdroje hluku. Ví to někdo? Klesně to čtvornásobně? Prosím? Čtvornásobně to klesně? O kolik decibelů? O 60. Prosím? 60 decibelů. Nerozuměl jsem, ale nebo rozuměl jsem z poloviny 6 decibelů, jestli jste říkal, ano, tak je to dobře. To znamená, mezi mikrofonem 1 a 2 bychom měli na té dvojce mít 6 decibelový pokles a mezi mikrofonem 2 a 3 by mělo být kolik decibelů? Také 6. Jo, protože zase mezi dvojkou a zdrojem a trojkou a zdrojem je teda dvojnásobná vzdálenost, nebo kdybychom porovnali teda ty podíly vzdálenosti. Dobře, a teď bychom si to ukázali. My se teďka ještě přepneme na kameru, abyste to ještě jednou viděli live, jak to tady máme. Takže zde máte náš šestsměrový zdroj hluku, mikrofon 1, ty čísla si zapamatujte, ten je nejblíž, mikrofon 2, mikrofon 3. Kdybychom se měli bavit o vzdálenostech, tak jsou umístěny mezi mikrofonem 1 a 2 je 45 cm a mezi dvojkou a trojkou je teda 90 cm. Dobře, a teď si opět provedeme takový dílčí experiment. My teďka zapneme všesměrový zdroj hluku, kde budeme my, pro tento experiment jsme si připravili v buzení synovou frekvenci, nebo synovým signálem o frekvenci, přepnu se do analyzátoru, o frekvenci 1 kHz. Jo, takže opět já vlezu do záložky Time Data Recorder. Nám možná zase trošku vypadl signál. Tak. A můžeme opět, využijeme k tomu signálu z mikrofonu teďka 1, 2, 3, 4 jsme si předtím skalibrovali, ta nám bude sloužit ještě k jinému účelu. Takže mikrofon, nyní sledujte tady tu online analýzu z mikrofonu 1, 2, 3. Jo, já to ještě takto dám. Vypnu hardware browser a zobrazíme si pro zrychlení nepotřebujeme, ale pro hluk si zobrazíme teda časovou oblast, ta je dole a FFTčko na akcelerometrech vypnu a nechám jenom tady ty mikrofony teda, jo?
Dobře, takže nyní se pokusíme zapnout zdroj hluku. Ten jsem nyní zapl. Zeptám se, slyšíte ho i v mém mikrofonu? Ano. Ano. Děkuji za odezvu. Takže i z té online analýzy vidíte, že jsme na frekvenci 1 kHz a já zapnu opět měření. Tak, měření jsem zastavil, zastavím i zdroj. A půjdu opět do našeho stromu, zde dole, opět defaultní, jinak to jméno toho measurementu přepisuju zde, jo, tam jsme měli, předtím než jsme začali měření, tak jsme tam měli napsat například měření hladiny, nebo hladina akustického tlaku, například. Jo, takže já to jenom takhle v rychlosti přejmenu, napíšu tam SPL, jako sound pressure level a půjdu do procesu time data processing. Opět si tady ty data v časové doméně nejprve zobrazíme tím, že funkcí drag and drop to takto přetáhnu a můžeme vidět, jak vypadá signál na těch našich mikrofonech. Vidíte, že signál samozřejmě zaznamenal i mikrofon 4, ten my ale teďka vyhodnocovat nebudeme. Jo, takže opět já opět vyberu celé všechna ty data nejlépe. Trošku si to tady zmenším. A toto také zmenším, ať to vidíme. A opět tady to SPL-ko natáhnu přímo tady do té naší sekce mikrofony. Jinak to MIDS a ACC plus MIDS, to je jenom v podstatě název toho data regionu. Jo? Tam může být napsáno, co chceme v podstatě. Jo? Jenom abyste si nemysleli, že mikrofony můžeme nahrávat jenom sem. Tak, já tohle už máme vyhodnocený, to je z předchozí analýzy, to byl ten kalibrátor, takže ten odkliknu a necháme pouze tady to SPL, což je teďka náš recording. Provedeme vyhodnocení a opět se podíváme, nyní už se můžeme podívat přímo na ty hladiny, už tady nebudu říkat, jak to bylo zaznamenáno, ale když si zvětším tady to okno, trošku ať to vidíme, tak tady vidíme mikrofon 1, 2, 3, takže vyberu mikrofon 1 a s kontrolem tam dodám teda ty další dva signály. Dominantní frekvence je tady 1 kHz, opět, teď mě tak napadá, že jsme teda užili stejnou frekvenci, jako je na tom kalibrátoru, takže vypadá to trošku podobně. Ale nyní tato frekvence samozřejmě byla generována tím naším všesměrovým zdrojem hluků. No a jak jsme na tom s jednotlivými signály? Máme tady mikrofon 1, naměřil 83,3 decibelů. Mikrofon 2, což je modrá barva, naměřil 77,2 decibelů. A ten mikrofon 3, což je zelený, naměřil 70 decibelů. Jo, takže můžete vidět přibližně, že je tam těch 6 decibelů. My když jsme to tady předtím zkoušeli, někdy to se dělo úplně přesně, ono to závisí i na tom, jak se kdo tady v té místnosti pohybuje. Když tady probíhá měření nebo výzkum, tak v podstatě tady v té bezdozvukové komoře nic není. Jo? Nejsou tady monitory, nejsou tady další odrazivé plochy, takže i z tohoto důvodu my to máme teďka takto lehce zkresleno. To měření, jo, ale tady máme teda, řekněme, nějakým stylem důkaz, že na té hlavní složce, na té hlavní hladině, máme teda pokles o 6 decibelů mezi mikrofonem 1 a 2 a o dalších 6 decibelů mezi 2 a 3 teda. Chcete se na něco zeptat ohledně toho lens? Ještě bychom mohli vykreslit takhle zase celkovou hladinu, to znamená sumaci přes celé spektrum, 1/3 oktávové spektrum. To můžeme vidět zde. Jo, to jsou tady tyhle hladiny total. Což je velikost těchto sloupečků. Vždycky závisí na tom, který signál mám vybraný, jenom abyste viděli. Jo? Tak toto funguje. Chcete se na něco zeptat ohledně toho lens? A slyšíme se?
Slyšíme se a zdá se to nějak jasný. Dobře, tak děkuji za odezvu. Takže přepneme se opět na prezentaci. Tak, jdeme na další slide. No a teďka, když jsme si vybudili takto akustický prostor, respektive měli jsme zdroj hluku, změřili jsme si akustický signál, teď bychom mohli ještě srovnat, možná by vás napadlo, minulou hodinu jsme měřili teda odezvu strukturální pomocí akcelerometrů, nyní teda máme ty mikrofony, ještě bychom si mohli porovnat signál právě akcelerometr versus mikrofon, když nám kmitá nějaká struktura. Využijeme k tomu tady to naše ozubené kolo, které znáte již z minulé hodiny. Jak jsem ji říkal, máme tam dva akcelerometry nyní umístěné a mikrofon pro snímání odezvy akustického tlaku máme zde, v této poloze. Jo? Je ve vzdálenosti zhruba přímou čarou metr od toho kola. Jeho pozici máme teďka takto, jak je. Samozřejmě ta pozice je celkem strategická, takže potom, kdybychom dělali nějaká další měření, je dobré tam třeba těch mikrofonů umístit více, různě pod úhly, jak v horizontální, tak ve vertikální rovině a třeba i vzdálenosti, v proměnné vzdálenosti. Jo? Ale nyní si zase ukážeme, já se přepnu tady na slide, nebo spíše do analyzátoru, ale ještě než se přepnu do analyzátoru, tak vám ukážu ještě orientaci snímače. Ten Triax my máme teda orientován tak, že osa Z nám jde teda v normálném směru z toho kola ven. Jo? A pokusíme se to kolo vybudit nyní pomocí rázového kladívka. My zároveň zase z minula z výpočtové modální analýzy, že první vlastní tvar byl kolem 611 Hz výpočtová a kolem 620 Hz experimentálně stanovená vlastní frekvence. Jo, takže teďka nyní se pokusíme vybudit tu strukturu. Já se zároveň přepnu do analyzátoru, abyste to viděli. Measure. Půjdu. Vydržte chviličku, prosím. Tak, jsme tam. Vidíte analyzátor? No. Nyní už teda přepíšu ten náš measurement, napíšu tam například modál, anebo hammer, jako kladívko. Buzení pomocí kladívka, jo? A nyní poprosím kolegu, aby do toho ťuknul, do toho kladívka a ještě, co nás bude zajímat. Máme tady snímač nebo signály z mikrofonů, FFTčko, podívejme se i na akcelerometry, to znamená, tam přidám akcelerometry, takže na pravé straně máme akcelerometry, časovou domenu tam můžeme nechat například pro ty mikrofony. Jo? Tak to by asi mohlo stačit. A teď poprosím kolegu, aby do toho ťuknul a schválně dívejte se. Samozřejmě už z minulé hodiny víte, že když to vybudíme pomocí modálního kladívka, rázového kladívka, takže že to budíme tu strukturu v podstatě impulzem. Ten impuls má charakter širokopásmového signálu a měl by nám vybudit všechny vlastní frekvence naráz. Takže ještě jednou se podívejte a dívejte se na odezvu jak vibrací, tak hluku a snažte se ji porovnat. Tak ještě jednou poprosím. V časové doméně můžete vidět ten pík, to jsou ty grafy červené dole. Takže bylo vidět, že ta vlastní frekvence, nebo že ta struktura, jakmile nám začne kmitat, a to kmitání vidíme pomocí akcelerometrů, že se to projevuje i akustickým rozruchem a jsme schopni to teda snímat pomocí v podstatě mikrofonů nebo snímačů akustického tlaku. Bylo to jasné, respektive chcete se na něco zeptat ohledně toho lens? Nebo zajímá vás něco?
No, takže my můžeme říci, že když vybudíme strukturu, tak ta struktura, nebo když té struktuře dodáme určitou část energie v podobě toho rázu, tak ta energie se projeví formou vibrací na povrchu a část té energie je odevzdána tomu akustickému prostředí. Nyní ještě se pokusíme, jak jsme se již minule bavili, nebo vlastně říkali jsme si, když jsem mluvil, tak jste si mohli všimnout, že určitá odezva byla slyšet i na těch snímačích vibrací, takže nyní se pokusíme tu strukturu vybudit pomocí akustického signálu. K tomu opět použijeme náš Omnisource. Ten tedy zapneme, do něj zapneme budící signál, širokopásmový bílý šum a uvidíme, jestli se nám ta akustická energie vyzařovaná tady tímto zdrojem hluku, on je relativně blízko tomu našemu kolu, tak jestli se nám projeví v podobě vibrací právě na našich snímačích. Můžeme říct o tomto kole, že tam jsou relativně velké rovné plochy, které jsou schopny teda tady tuto akustickou energii pojmout. To jsme si vlastně i minule ukazovali, když jsem mluvil poblíž toho kola. Takže my tam máme, na tom našem generátoru je teďka aplikován bílý šum, respektive nastaven signál z bílého šumu. Jedná se o, jak už jsem říkal, širokopásmový signál, který je daný normou a zase on by měl mít charakter, podobný charakter buzení jako to naše kladívko. Jo? Měl by vybudit všechny vlastní frekvence za ráz. Takže já se ho pokusím teďka zapnout. Vy budete slyšet takové šumění a uvidíme, co uvidíme na odezvě tady z těchto snímačů. Tak, bylo to slyšet, se zeptám? Bílý šum, rozladěná televize? Ano. Slyšíme se? Ano. Ano, bylo to počuť. Výborně, děkuju. A zároveň můžete vidět, já jsem tu online analýzu tej pomocí pauzy stopnul, aby jsme tam viděli teda ty jednotlivé píky. Můžeme vidět, jak vypadá FFT spektrum z mikrofonu, toho bílého šumu. Jo, on by zároveň ten bílý šum, nebo on je charakteristický tím, že by měl mít pro každé frekvenční pásmo stejný přírůstek, nebo stejnou energetickou hladinu. Proto vidíme, že tady v tom našem narrowbandu, nebo v tomto spektru, že máme takto plochou charakteristiku, že jsou vybuzeny teoreticky všechny frekvence zhruba stejně. Samozřejmě v závislosti nebo s limitací tady těchto akustických podmínek, co my tady máme. To znamená, zase se bavím o těch odrazivých plochách monitorů, stolů a tak dále. No, ale na snímačích vibrací my můžeme vidět teda určité špičky. Když si to takto ještě vykreslíme, tak zde můžeme vidět 624 Hz, což když porovnám, nebo dobře, nejdřív si zapamatujme, 624 Hz, pak je tady něco jako 1,38 kHz, 1380. No a to možná bude stačit, nemusíme všechny a 1700, jo? Jsou tu špičky, které vznikly na tom kole, na vibracích. Takže já se přepnu teďka do prezentace a máme tady a můžeme zde vidět teda 624 Hz odpovídá tady těm 611, pak jsme tam měli 1380, to odpovídá nějakých těch 1300, tady 60, jo, a pak tam bylo 1700, že něco takového, což odpovídá tomuto. Takže tyto tři vlastní tvary, my bychom tam našli určitě i ty ostatní, ale tyto tři vlastní tvary, 611, 1358 a 1680, jsme schopni teda vybudit tady touto akustickou energii. Tak to jsme si jenom, řekněme, ukázali, že nejen strukturální vibrace nám můžou
vybudit ten akustický prostor, ale i naopak, když nám kmitá akustické prostředí, tak se nám může projevit tady na tom vibračním projevu daných struktur. Obzvláště, když máme velké rovné plochy, tenkostěné díly a tak dále. Takže to byla, řekněme, další ukázka. No a já si tady opět zapnu prezentaci. A to jsme si ukázali snímače, nebo signály ze snímačů tlaku. Ještě abych to teda doplnil, tak v podstatě při těch akustických měřeních my používáme převážně snímače tlaku, to znamená ty mikrofony. Potom z nich se dopočítávají další veličiny, jako je akustická intenzita a potom z akustické intenzity ještě například akustický výkon. Já bych ještě zde chtěl zmínit, jdu záměrně, řekněme takto, nebo než ukončíme ten akustický tlak, tak v podstatě i do zařízení pro lokalizaci zdrojů hluku nebo základní stavební jednotkou nebo základním snímačem pro lokalizaci zdrojů hluku jsou právě mikrofony. Zde můžeme vidět akustickou kameru, kterou disponujeme na našem ústavu. Jedná se o pole 30 mikrofonů typu MEMS. Ty mikrofony jsou charakteristické hlavně jejich přesnou polohou vůči sobě. Uprostřed je, řekněme, videokamera, která snímá obraz. A my na základě tady té přesné polohy těchto snímačů a zároveň snímání odezvy jsme teda schopni spočítat na základě fázového posuvu a přesné polohy jsme schopni spočítat v podstatě na základě inverzních metod rozložení buď hladiny akustického tlaku, anebo hladiny akustické intenzity v takzvané holografické rovině. Ta holografická rovina je rovina, která je rovnoběžná s tou plochou našeho mikrofonního pole a je umístěna v určité vzdálenosti. Pro různé algoritmy, různá vzdálenost, z hlediska holografie se pohybujeme do, řekněme, 20 cm a pro beamforming tak tam můžeme být v jednotkách až třeba i desítkách metrů. Takže takto vypadá to naše mikrofonní pole. Za chvilku si pomocí tohoto mikrofonního pole ukážeme ukázku lokalizace zdrojů hluku. K čemu to ještě slouží? Tady ta naše akustická kamera buď může teda sloužit zase k lokalizaci teda kritických míst z hlediska vyzařování zdroje hluku, to znamená, můžeme tím měřit například pohonou jednotku, skříň, převodovku zachodu a můžeme zjistit, jestli se tam náhodou nevyskytuje nějaká plocha nebo jestli tam není nějaký akusticky významný v podstatě člen. No a ty výsledky vypadají podobně, jak jste viděli na tom úvodním videu, to znamená, výstupem je obrázek pořízený tou kamerou a přes něj je právě překreslená pomocí průhledných barev, respektive pomocí průhledného módu a barevnou škálu překreslená buď v podstatě hladina akustického tlaku, rozložení hladiny akustického tlaku nebo akustické intenzity. Takže my touto kamerou můžeme například lokalizovat právě ty kritická místa, čímž může být například, za chvilku si budeme ukazovat na ukázce, zase vy už znáte to naše ozubené kolo, tak se ho pokusíme vybudit jednou z vlastních frekvencí, třeba tou první, což byla teda výpočtové 611, experimentálně kolem 620 Hz. A my, když jej takto vybudíme pomocí modálního budiče vibrací, tak bychom tam měli vidět teoreticky na akcelerometrech určitě takto 4 píky, že nám to kolo takto kmitá z hlediska vlastního tvaru kmitu, ale mohli bychom vidět, že i ty naše kritické oblasti vyzařují vyšší hodnotu právě tady té hladiny akustického tlaku nebo spíše akustické intenzity. A to by se mělo teda projevit i na té akustické kameře, takže to si za chvíli ukážeme. Jenom k čemu se ještě, nebo v rychlosti, k čemu se ještě tady tato kamera užívá, tak právě když jsme se bavili o těch kavitách, interiérech, tak můžeme ji například užít i k lokalizaci nebo k detekci kritických míst z hlediska prostupu
hluku. Jo, například, když máme nějaké nedovírající těsnění, například v kabině automobilu, traktoru, čehokoliv, může se to projevit samozřejmě tím, že nám potom, když to vozidlo jede, nemusí to být pouze, řekněme tady tato, jak to mám říct, nedokonalost, ale může to být třeba tenká podlaha, jo, anebo rezonující podlaha, něco takového, ale může se to projevit tím, tady ta nedokonalost, že my potom slyšíme například zdroj zvuku, který je normálně vně té kabiny, tak my ho slyšíme uvnitř. My ale, když děláme tady tu lokalizaci, tak my ten postup užíváme spíše naopak, a to tak, že my zdroj hluku umístíme dovnitř a kameru ven, což můžete vidět na ilustrativním příkladu, například zde. Jo? A do zdroje hluku, do toho omnisourceu, my pustíme například bílý šum, což jsou teda zase širokopásmové spektrum, anebo třeba sinusový signál, s tím, že ta frekvence se mění po dobu času, takže sinový sweep a frekvenční sweep, a zjišťujeme, jak která frekvence nám proleze přes například nějaké kritické místo ven. Jo, takže to jenom, abyste věděli, k čemu je ta akustická kamera, k čemu ji používáme. Velmi příhodné podmínky pro tady tu aplikaci nástrojů lokalizace zdrojů hluku je právě tady jsou tady v té naší bezdozvukové komoře, kde není právě ten odraz. Jo, protože ta akustická kamera, řekněme, má, nebo ty výsledky nejsou tak přesné, nebo jsou vždycky mohou být zkreslené právě tady tou mírou toho odrazu. Takže to jsem jenom chtěl říct. Mezi další nástroje pro lokalizaci zdrojů hluku patří intenzitní sonda, o té se budeme bavit na dalším slajdu. Jo? Takže intenzitní sonda akorát teďka měří, co řeknu v rychlosti, měří hladinu akustické intenzity, což už je teda vektorová veličina, zohledňuje směr, a o tom si řekneme na dalším slajdu. Takže nyní bychom si ukázali ukázku. Představte si, že my máme teďka strukturu, tady to naše ozubené kolo, budeme ji budit modálním budičem vibracím o frekvenci, která odpovídá tady tomuto vlastnímu tvaru kmitů. V případě toho experimentálního zapojení s shakerem je to nějakých 620 Hz. My se to kolo pokusíme teďka vybudit a budeme se snažit pomocí algoritmu Sonahu v blízkém poli ve vzdálenosti zhruba 20 cm vám ukážeme lokalizaci tady těchto zdrojů hluku. Vy dopředu říkám, že neuvidíte celé to ozubené kolo, ale uvidíte postupně, jelikož my jsme relativně blízko v těch 20 cm vzdálenosti od toho zdroje hluku, tak uvidíte pouze část toho kola, ale my tou kamerou budeme teda nějakým stylem pohybovat, takže vám ukážeme. Nebude to teda online, protože my tam teďka máme napojený právě tady ty jiné panely, aby jsme mohli dělat zbytek hodiny, ale ukážeme vám to teda na videu, jak vypadá tady ta ukázka z toho měření. Jo? Takže se dívejte a teoreticky byste tam, než ta kamera přejede po celém tom obvodu toho límce dokola, tak byste tam měli vidět teda 4 vlastní tvary. Takže se zkuste na toto zaměřit, my vám to tam za chviličku pustíme, jo? Budíme to frekvencí 627 Hz.
Tak zeptám se, slyšeli jste i zvuk? Frekvenci kolem 620 Hz? Slyšeli, prosím? A slyšíme se? Ano. Dobře, ano. A bylo to slyšet teda? Ta budící frekvence? A nevím, jestli jste si všimli, ale v podstatě to, co my jsme slyšeli, ten zvuk, tu frekvenci, tak to je snímání teda zvuku jen pomocí jednoho mikrofonu vybraného. A když jsme procházeli přes to kolo, dokola, když jsme šli, tak bylo vidět vždycky, když jsme šli přes ten zvýrazněný flek, přes to zvýrazněné kritické místo, které se projevuje teda kmitáním, tak došlo i k nárůstu té hladiny akustického tlaku, že jste ten hluk slyšeli intenzivněji. Je to tak? Všimli jste si toho? Ano. Dobře, tak jo, tak děkuju za odezvu. No, a takže to byla ukázka lokalizace zdrojů hluku, takže my, kdybychom teďka tento obraz dali dohromady, zvětšili to na celé kolo, tak bychom teoreticky měli vidět všechny čtyři tady ty kritická místa. Jo, a viděli bychom teoreticky, že i akusticky se tento tvar takto projevuje. Takže tímto jsme si tak nějak dokázali takovéto svázání těch strukturálních vibrací, strukturálního problému a akustického problému. Chcete se na něco zeptat ohledně toho, Lenz? Ohledně této problematiky? Já bych se prosím zpýtal, že kdybyste to snímali z větší vzdálenosti, tak to vlastně nevykreslí, jako to je na tom obrázku? Pro tento algoritmus ne, to by jsme nemohli, protože ten sonach, ten je určen tady pro tyto nízké vzdálenosti. Kdybychom to vzali beamformingem z větší vzdálenosti, tak samozřejmě může se stát, že ty vlny se spojí v jednu a my to uvidíme třeba ze vzdálenosti 2 až 3 metrů, tak to uvidíme jako jeden flek na tom kole. To se určitě může stát. Dobře, děkujem. Nemáte zač? Jsou ještě nějaké dotazy? Tak postoupíme dál. Začali jsme intenzitní sondou. Intenzitní sonda existovala, řekněme, když bych se bavil historicky, dříve než naše akustická kamera. Ta akustická kamera je v podstatě takové vylepšení té intenzitní sondy. Intenzitní sonda, na rozdíl od akustické kamery, používá pouze 2 mikrofony. Užívá se také k lokalizaci zdrojů hluku pomocí metody v bodech. A já přejdu na další slide a ukážeme si, jak ta intenzitní sonda pracuje. Už jsme si ukazovali na začátku hodiny, že máme zapojený analyzátor a v tom prvním panelu máme napojenou naši intenzitní sondu, která je také od společnosti Brilliant Care. A ona teda měří, anebo ne měří, ale vyhodnocuje nebo vychází z ní akustická intenzita. Ale jak je ta akustická intenzita počítána? Opět z hlediska konstrukce se jedná o 2 mikrofony, které jsou umístěny v určité vzdálenosti od sebe. Jo, takže kdybychom si ukázali teďka záběr z videa, ukážeme vám přímo tu naši intenzitní sondu, tak můžete teda vidět ty 2 mikrofony. Ony jsou podobné konstrukce jako ty mikrofony, co jsme si ukazovali předtím. Vidíte, že tady není nábojový zesilovač přímo na tom mikrofonu, takže tohle jsou pouze těla těch samotných mikrofonů. Tyto mikrofony jsou zvláštní tím, nebo pro tu intenzitní sondu, je potřeba, aby signály z těchto mikrofonů byly fázově synchronní. To nám zajišťuje mimo jiné i polarizační napětí 200 V, kterými jsou tady tyto mikrofony teda napájené. A potom, abychom měli stejnou citlivost. Takže v podstatě ta intenzitní sonda, asi si řekneme nejprve, jak funguje, a z toho potom vyjde i proč potřebujeme stejnou citlivost. Z hlediska konstrukce samotné, když se přepneme do prezentace,
jsem říkal, že tam máme dva mikrofony a mezi nimi je takzvaný spacer, to je tato distanční, řekněme, vložka, která nám zajišťuje přesnou vzdálenost těch mikrofonů od sebe. Ty mikrofony snímají akustický tlak, kolísavý akustický tlak nebo průběh akustického tlaku v čase a na základě fázového posuvu, jo, to znamená, tady máme nějakou vlnu, akustický tlak, tady máme vzdálenosti dvou mikrofonů od sebe, ta je dána tím spacerem. Na základě fázového posuvu tady těchto dvou signálů my jsme schopni teda stanovit, zda ten signál přichází z přední strany intenzitní sondy, to znamená, bavil bych se třeba z této oblasti, anebo ze zadní strany, to znamená, jedná se o odraz, to jsme teda zde někde, jo, v oblasti šipky. Lépe řečeno, nebo lépe si to můžeme zobrazit tady na tomto našem obrázku. V podstatě, jak už jsme říkali, ke konci minulé hodiny, ta intenzitní sonda je nejvíce citlivá, je to teda směrový nástroj pro měření směrové veličiny, protože intenzita je vektorová veličina, a jsme schopni teda měřit, nebo největší citlivost má právě, řekněme, ve spojnici těch dvou mikrofonů, středu těch dvou mikrofonů, to znamená na pozici, když bychom se bavili o úhlu, tak 0 stupňů, což je zde vpředu, a 180 stupňů vzadu. Jakákoliv odchylka od tohoto směru nám v podstatě způsobuje pokles, relativně velký pokles citlivosti nebo odezvy. Jo, takže proto je tady ta novou, proto hovoříme o tom, že ta intenzitní sonda nám, řekněme, zohledňuje tu směrovost. A když nám zohledňuje směrovost, tak je potřeba teda, aby, když probíhají kalibrace, také je to samozřejmě snímač, tvoří ho dva mikrofony, a je potřeba, aby ta kalibrace, aby ty dva mikrofony byly teda skalibrovány jak na základě citlivosti, to znamená, řekněme, amplitudy, tak na základě fáze, tady v tomto případě. A o to se stará tady tento kalibrátor, který oba tyto dva módy má. Tak to jen, abyste, řekněme, věděli v tomto ohledu. Ten samotný spacer, ten distanční kus, ten nám určuje v podstatě rozsah frekvenční, v kterém jsme my schopni měřit. Jo, my používáme standardně ten 12 mm spacer, který nám umožňuje měřit do nějakých 5 kHz. Ten můžete vidět zde na obrázku. No a k čemu se tady tato, nebo já se ještě vrátím možná k předchozímu slajdu, takže to je intenzitní sonda, ona nám, teda pomocí ní jsme schopni změřit veličinu akustickou intenzitu. Řekli jsme si už, že je to směrová veličina, z přednášek víte, že ji vypočítáte z akustického tlaku a ze součinu akustického tlaku a akustické rychlosti. Ta akustická rychlost se právě měří na základě toho fázového posuvu těch jednotlivých signálů. A zase znalosti toho, že máme ten spacer. Jak jsem ji říkal, je to vektorová veličina a opět je závislá na vzdálenosti od zdroje zvuku. Čím větší vzdálenost, tím nižší intenzita. Ale například pro porovnání, oproti hladině akustického tlaku, my když zvětšíme vzdálenost na dvojnásobek, tlak nám poklesne na polovinu, samotný tlak, ale u intenzity s dvojnásobkem vzdálenosti intenzita nám poklesne na čtvrtinu. Dobře, tak to byla jenom akustická intenzita. A z té akustické intenzity, nebo jak jsem říkal, teď bychom si mohli udělat ukázku, jak ta intenzitní sonda funguje, to znamená, my tady zapneme analyzátor, ještě chviličku prosím vydržte, protože já musím vyměnit software.
Takže. Já se teďka dostanu do trošku odlišného softwaru, než známe. Tak ještě chvilku vydržte, prosím. Tak zde. Zeptám se, vidíte analyzátor? Pravděpodobně ano. Tady máme zase trošku jiný vyhodnocovací software. Z hlediska tohohle softwaru já nebudu ho detailně popisovat, protože to by bylo mimo naši hodinovou dotaci, ale jedná se o předchůdce softwaru Pulse Connect. Jedná se o takzvaný teda software Pulse Labshop, který obsahuje celkem propracované nástroje právě pro měření tady těchto akustických veličin. Tím asi takto skončím. Jsme schopni tam měřit to samé, co v Connectu a ještě více, řekněme, z hlediska tady těchto akustických veličin. A teďka jen z hlediska toho nastavení, nebo co ten analyzátor snímá. On snímá hladiny dvou akustických signálů, to znamená ze dvou mikrofonů, a z nich jsme schopni spočítat právě tady tu akustickou intenzitu. Ta akustická intenzita, respektive jak tady tyto výsledky interpretovat, ona může být, nebo asi nejvíce často je interpretována právě pomocí tady tohoto jednotřetino oktávového pásma, které můžete vidět zde. A my teďka nemáme aktivní šablonu, to znamená, já si pokusím zapnout tu šablonu, respektive aktivovat. Tak a nyní můžete vidět, respektive začnu asi tím, že tady to měření těch akustických parametrů vždycky probíhá po dobu nějakého časového průměrování z pravidla 10 a více vteřin. My zde máme teďka, není tam nastaveno lineární průměrování, ale exponenciální, aby jsme viděli v podstatě, jak se nám to může takto, řekněme, měnit v rychlosti. No a teďka, jak je to s tou směrovostí? Vy tady můžete vidět, že se na tom našem grafu tak nějak teďka zatím chaoticky mění amplitudy jednotlivých třetinooktávových pásem, jedná se o jednotřetinooktávovou analýzu, ale můžete vidět, že krom kolísající amplitudy, tam můžeme vidět i kolísající nebo měnící se barvu těch jednotlivých sloupečků. A ta je právě dána tím, zdali, nebo jak jsem říkal, ta intenzitní sonda určuje směr, řekněme, toku té akustické energie, jestli jde zepředu nebo zezadu, tak to právě můžeme vidět i na těch jednotlivých sloupečkách. Jo? Takže tak, tady máme v jednotřetinooktávovém spektru rozebraný akustický signál, kterým teďka já jsem ten zdroj hluku, který to tady generuje, ten signál, a můžeme vidět teda, jak pro různé frekvenční pásmo, jak teda kolísá ta hladina akustické intenzity. Takže teďka ještě my jsme si řekli, že tady tento směr, v tomto směru bychom měli mít sloupečky kladné. Kladné znamená v tomto případě ta světlá barva. Záporné sloupečky, to je ta tmavá, ta tmavě šedá barva nebo černá. Jo? Takže já když si tu intenzitní sondu teďka takto otočím proti sobě, to znamená, začnu do ní takto mluvit, tak můžete vidět, že většina těch sloupečků je teda, řekněme, světlých, protože pochází ze přední strany, a když ji takto otočím o 180 stupňů, tím v podstatě reprezentuji, tím se teďka v podstatě nějakým stylem chodím po tom našem grafu s tím úhlem, jak jsme si říkali, tak vidím, že všechny sloupečky jsou naopak teda černé. V praxi se setkáváme s tím, že samozřejmě ne všechna pásma jsou černé,
My tu máme i omezený frekvenční rozsah, teď tam máme od nějakých, řekněme, 100 Hz do 4 kHz. Kdybychom šli ještě na nižší frekvenční složky, tak i z důvodu velké vlnové délky se stane, že třeba tady tyto nižší oktavová pásma, třetinová oktavová pásma jsou záporná. No a takže tím jsem chtěl jenom ukázat teda tu směrovost té intenzitní sondy. Chcete se na něco zeptat ohledně tady této intenzitní sondy? No a tato intenzitní sonda nám teda, jelikož jsme říkali, že ona nejvíce bere právě ve směru té spojnice těch dvou mikrofonů, středu mikrofonu, to znamená, řekněme, dopředu a dozadu, tak my jsme schopni teda, když bychom teďka se snažili lokalizovat nějaký zdroj hluku, přiložili tu intenzitní sondu například takto před to kolo a zapli tam buzení, anebo měli tady jakýkoliv zdroj hluku, například i vysavač, cokoliv, tak jsme schopni rozebrat tento zdroj hluku na základě jednotlivých třetinooktávových pásem. A můžeme říct, které to pásmo má jaký přírůstek, se nám podílí, jakou měrou se nám podílí na té celkové hladině akustické intenzity. Zároveň, když by některé pásmo bylo záporné, tak víme, to znamená tmavou barvou, že nepřichází z toho zdroje hluku, ale třeba právě z odrazu. No a ty odrazy, to je právě největší problém, například když se měří nějaký zdroj hluku, například v nějaké hale průmyslové, kde jsou betonové podlahy, betonové zdi, anebo rovné plochy, prostě odrazivé plochy, kde nemáme teda podmínky toho našeho volného akustického pole. Takže tohle nám řeší právě tady ta intenzitní sonda, kdy my jsme schopni na základě i například normativních metod nebo i dle norem a postupů normalizovaných jsme schopni teda eliminovat tady tyto nežádoucí zdroje hluku typ odraz a tak dál. Takže to byla intenzitní sonda. Já se přepnu teďka na chvilku do prezentace a my ji za chvilku budeme ještě používat. Protože my se dostáváme k poslední veličině, kterou chceme. Tak vydržte. Kterou chceme dneska probrat, nebo aby to bylo teda kompletní, a to je hladina akustického výkonu. A obecně akustický výkon. Ten akustický výkon oproti dvou předchozím veličinám je tato veličina nezávislá na vzdálenosti od zdroje hluku. Jo? To znamená, tato veličina, tato hodnota je porovnatelná, je opakovatelná, můžeme teda provést měření na více místech, v různé vzdálenosti od zdroje hluku, a jelikož se vždycky ten akustický výkon počítá ze součinu intenzity a plochy, měřené plochy, která nám obklopuje ten náš zdroj hluku, tak můžeme říct, že by měl být teda opakovatelný v různých laboratořích a tak dále. Protože s narůstající plochou měřeného objektu, kolem měřeného objektu a tím pádem vzdáleností toho snímače, té intenzitní sondy od toho měřeného objektu, nám zase klesá úměrně tomu ta intenzita. Jo? Takže součin tady té intenzity a té naší měřené plochy, která může být kolem, je to taková pomyslná obálka, která může mít různé tvary, to uvidíte, více uvidíte na přednáškách, tak součin těchto dvou veličin by měl být teda konstantní. Jo? Takže proto například, když vy si koupíte motorovou pilu nebo vysavač nebo klidně i lednici, tak tam vidíte teda ten parametr, který ukazuje ty akustické vlastnosti, tak je hladina akustického výkonu. Nikdy tam třeba není hladina akustického tlaku, protože kdyby tam byla hladina akustického tlaku, tak by měli říct, v jakém prostředí to bylo měřeno, v jakém místě nebo v jaké vzdálenosti od toho zdroje hluku, směru a tak dále. Jo, takže proto ten akustický výkon je veličina, která je porovnatelná. Chcete se něco zeptat ohledně toho lens? Ono totiž postupně přecházíme
k části. My jsme si už minulou hodinu řekli, že si dneska zadáme v podstatě, nebo řekneme a stanovíme zadání pro vypracování protokolu tady z té části měření vibrací a hluku. Ten protokol bude spočívat, nebo vaše samostatná domácí práce bude spočívat právě ve stanovení hladiny akustického výkonu. My si ukážeme teďka, jak se to měří, jak se ten akustický výkon měří. Vy potom dostanete, nebo už na e-learningu máte uploadována data, změření, vstupní data, a vy se pokusíte teda zpracovat. Jo? Ještě než se k tomu ale dostaneme, tak já bych chtěl říci, že v podstatě ta hladina akustického výkonu je založena buď na metodách měření akustického tlaku, nebo které využívají měření akustického tlaku, jakožto veličiny, anebo měření akustické intenzity. My se budeme v našem elaborátu zabývat tou intenzitou, jen z hlediska toho akustického tlaku existuje více norem. Třeba v té naší bezdozvukové komoře lze užít tady tu normu ČSN ISO 3745. Jo? A nebo když bychom měli volné pole na odrazivou rovinou, tak je to 3744 versus 3746. Liší se to tím, jestli je to technická nebo přesná norma, tyto dvě čísla. Ale vždycky ten akustický výkon se spočítá, teda nebo je výsledkem součinu akustické intenzity a plochy na tu naši danou, která obklopuje ten náš měřený objekt. A tu plochu, velikost plochy si stanovujeme my i tvar. Zároveň teda ta plocha, nebo když bychom chtěli tento akustický výkon takto řekněme vyjádřit, tak my nemusíme říct, že je to, jak to mám říct, my nemusíme mít vždycky jedno číslo pro, řekněme, celý objekt, anebo pro celou plochu, ale my si tu plochu můžeme i zdiskretizovat na nějaké menší, měřené, řekněme, podplochy, z kterých je ta velká plocha složená. Jo? Takže můžeme mít i akustický výkon na ploše menší, než je celý objekt. Ale pak, pozor, pak to nevyjadřuje hladinu akustického výkonu celého toho objektu. To je vždycky potřeba, řekněme, zmínit. No a ještě jenom se vrátím, jelikož ta intenzita, definice akustické intenzity, že ta akustická intenzita vyjadřuje tok akustické energie v jednom směru a smyslu danou plochou, kolmou k tomuto směru, vztažený na jednotku plochy. Jo? Takže je to poměrná veličina teda na jednotku plochy, takovouhle má právě jednotku, a vy vidíte, že my když tu akustickou intenzitu přenásobíme tou naší plochou, tak v podstatě se nám vyruší tady ty metry čtvereční a dostaneme teda jednotku právě watt, což je právě jednotka toho akustického výkonu. Akustického výkonu, ano. Hladina akustického výkonu zase v decibelech, zde máme referenční hodnotu. No a teďka už teda k tomu samotnému měření, to je náš poslední experiment, my si ukážeme, řekněme, takovou názornou ukázku toho, jak se měří tady ten akustický výkon dle normy ČSN ISO 9614. Tato norma je ještě rozdělena na další tři podoblasti, .1, .2, .3. .1 je měření, se týká měření v bodech, no a .2 měření skenováním. To znamená, vždycky tady při těchto normách dojde k diskretizaci té naší měřené plochy a potom ty diskrétní menší plochy závisí na tom, jestli měříme ve středu, v těžišti této plochy, to je právě ta naše .1, řekněme ten dodatek 1 měření v bodech, anebo potom skenováním, tak to řekněme v rámci té jedné plochy, to je například .2, jo, dodatek 2, ale tím se teďka zabývat nebudeme. Ten náš měřený objekt je ozubené kolo, to, které už tady znáte z těch našich předchozích experimentů. My se ji opět pokusíme vybudit, už víme, že to dělá nějaký akustický rozruch, vybudíme ji pomocí modálního budiče vibrací
a budeme do něj pouštět bílý šum. Tím teoreticky bychom měli vybudit více vlastních frekvencí za ráz. A co se týká toho akustického výkonu, tak my teoreticky bychom na tom kole, kdybychom měli měřit správně a všechno, tak bychom měli zase to naše ozubené kolo. To naše ozubené kolo bychom měli, což je náš teda měřený objekt, bychom měli kolem něj vytvořit, zrekonstruovat nějakou obalovou plochu, která bude mít celkovou plochu o určité velikosti. A na celé té obalové ploše kolem toho kola bychom měli změřit ten akustický výkon. Akustický výkon, jak jsme ji říkali, jelikož se bavíme o metodách měření na základě veličiny akustické intenzity, budeme teda počítat potom z té samotné akustické intenzity krát vždycky ta naše plocha. Jo? A takže kdybychom měli postupovat, řekněme, správně nebo komplexně, tak my bychom toto měřené kolo měli kolem něj postavit tu naši obalovou plochu referenční, která by byla tvořena například, která by představovala v podstatě kvádr o určitých rozměrech, například metr na metr by byla ta přední strana, půl metra na metr by byla boční strana, to samé horní strana, druhá vlastně levá strana, to samé, a podobnou plochu bychom měli teda i z druhé strany. To znamená, my bychom to kolo měli kompletně obestavit tady těmito měřícími plochami, a kdybychom chtěli stanovit celkovou hladinu akustického výkonu, tak musíme provést měření ve všech těchto plochách. My si to teďka zjednodušíme tak, dejme předpoklad, že v tom radiálním směru kmitání toho kola moc té akustické energie nevyzáříme. Nejvíce nám vyzařuje právě tady ta rovná plocha, navíc ještě, když to budíme právě tady v tom normálném směru toho kmitání, takže nejvíce nám teoreticky vyzáří celá ta přední stěna a celá ta zadní stěna. Jelikož to máme geometricky srovnatelné, tak bychom teoreticky mohli říct, že v podstatě ta hladina akustického výkonu by měla být polovina teda na předku, polovina na zadku, nebo řekněme tady ta hodnota akustické energie, by měla vycházet polovina ze předu, polovina ze zadu. Teďka zanedbávám to, že tady mám ten náš modální budič vibrací, že je ještě zakrytovaný tady v té naší přihrádce. Jo? Ale jak probíhá to samotné měření? Uděláme si teda nějakou obalovou plochu kolem toho našeho měřeného objektu a pak teda v těch jednotlivých bodech probíhá to měření. Já se teďka ještě přepnu do prezentace. A zjednodušili jsme si to teďka tak, že my budeme měřit jenom tu přední stranu, tu, kterou vidíte i jste viděli i z kamery. Tu jsme si zdiskretizovali takhle na 9 měřících bodů. Takže když bychom byli teďka konkrétní, tak velikost měřící plochy máme 1x1 metr, je to čtvercová měřící plocha, přičemž jsme to rozdělili na 3x3, to znamená 9 diskrétních ploch, a v jejich těžišti vždycky bude probíhat měření. Provedeme měření, my už jsme to měření samozřejmě vykonali, protože by to bylo časově náročné, ale teoreticky bychom měli provést 9 měření hladiny akustické intenzity a měli bychom dostat 9 takovýchto spektér. Jo, tohle je pro jedno měření, v podstatě to vykreslený graf z těchto dat, které jsme již obdrželi, na ose, nebo tento první sloupec nám vyjadřuje frekvenční osu, to je ta vodorovná, a tady tento sloupec je amplitudová osa. Jo? Takže vždycky frekvenci 250 Hz přísluší tady to číslo 12,68. 250 Hz, 12,68. Jo? Takže takto my dostaneme těchto 9 spektr jednotřetinou oktávových. Já ještě, co jsem neřekl, tak ta norma 9614, ona je určená právě, jelikož my už jsme se o tom vlastně bavili tak trošku minulou hodinu, právě jeden z vašich kolegů se mě ptal ke konci hodiny, jak jsou řešeny ty odrazy právě, když se měří, jak se měří například právě tady v těchto prostorech provozních,
kde je spousta těch odrazů, kde máme ty betonové stěny, betonový strop a tak dál, tak jsem říkal, že jsou právě k tomu existuje tady tato norma 9614 a ona krom toho základního principu výpočtu akustického výkonu, který si budeme teďka říkat, který je založen teda na měření akustické intenzity, ona má ještě 4 indikátory zvukového pole a ty indikátory nám právě zohledňují, řekněme, kvalitu toho zvukového pole. Kvalitu, to znamená míru odrazů a tak dále. Jo? Takže my si teďka z té normy vykousneme pouze takovou tu základní část, tu principiální část. Ta norma je, řekněme, velmi obsáhlá a kdybychom si tady měli stanovovat indikátory zvukového pole F1 až F4, tak to je v podstatě na dlouho. Zároveň musím říct, že ta norma, i když třeba tím někde měříme, například právě v nějakých průmyslových prostorech, tak i když je psána, řekněme, co nejvíce univerzálně, nebo snahou, i když je snahou, aby byla univerzální a použitelná na široké spektrum aplikací, tak se tak někdy úplně neděje a ty indikátory stejně nevychází. Zároveň ale můžeme říci, že ty indikátory nevychází u třeba některých spekter právě tady v té velmi nízké frekvenci, kde hladina toho spektra oproti hladinám dominantního zdroje hluku, což je tady nahoře, je o více než 10 decibelů teda nižší, to znamená v podstatě nemá vliv na to celkové číslo, které my potom počítáme. Jo, takže z toho důvodu vždycky je potřeba to trošku ani ne zjednodušit, ale zahrnout do toho výpočtu určité předpoklady, ale tím vás i v těch vašich datech nebudeme zatěžovat, jo? To znamená ty data pro váš elaborát by nic takového neměli obsahovat. Nebudou zároveň obsahovat i zápornou akustickou intenzitu, kde je v té normě také s ní určitým způsobem nakládáno. Takže to jsem jenom chtěl takto říct. Takže naposledy, když to zopakuju, tak ten akustický výkon je dán teda součinem akustické intenzity a měřené plochy. Plocha může být buď takto celková, kdybychom chtěli jedno číslo akustického výkonu, anebo to může být hladina akustického výkonu například vztažena na tuto plochu. Jo? To znamená, k této ploše můžeme vypočítat také hladinu akustického výkonu. A teďka, jak se to počítá? Vy dostanete, my to máme teďka tady uvedeno pro jeden směr, pro jednu plochu, ale vy dostanete data ze 4 stěn, dostanete naměřená akustická data, hladiny akustické intenzity. Zbylé 2 stěny, nebo ještě měl bych začít tím, že ta obalová plocha, kterou jsme zvolili pro váš elaborát, je takovýto kvádr. Jo? Ale k tomu se ještě potom dostanu. Já možná, abych vás nepletl, popíšu teďka to naše měření, kde máme teda pouze jednu plochu a potom analogie je to udělat třeba pro 4 plochy. Jo? Ty hladiny akustického výkonu se sčítají. Na základě sčítání hladin akustických signálů, což je dáno tímto vzorcem. Jo? No a teďka ten náš postup. My když jsme provedli měření, dostali jsme teda 9 těchto grafů, jak jsem říkal, 9 jednotřetinou oktávových spekter, rozložení hladiny akustické intenzity, je to hladina akustické intenzity, tak my, abychom mohli vypočítat akustický výkon, tak my si tyto hodnoty potřebujeme převést nejprve na nikoli hladinu akustické intenzity, ale na akustickou intenzitu, potom to přenásobit tou danou plochou. Teďka říkám danou plochou, jak říkám, je jedno, jestli to přenásobíte, jestli budete počítat akustický výkon pro jeden tady tento, jednu tu naši diskrétní plochu, anebo pro celý objekt. Takže principiálně akustickou intenzitu přenásobíte tou plochou danou, dostanete akustický výkon a ten potom přepočítáte na hladinu akustického výkonu. Jo, takže to je základní princip toho, jak,
jak jsme schopni teda tu hladinu akustického výkonu stanovit. Já jsem to teďka řekl takto obecně, no a ještě bychom si měli říct, že my tu hladinu akustického výkonu jsme schopni zobrazit a nebo zároveň i vypočítat pro buď danou frekvenci, vždycky to však vybíráme z toho našeho celého měření. Když bychom řekli pro danou frekvenci, frekvenci myslím, tady máme 1/3 oktavu analýzu, tak pro jeden ten sloupeček, jo? Tak například pro těch 100 Hz, my tu máme v jednotlivých bodech, se nám na té celkové hladině akustického výkonu podílí těchto 9 hodnot. Jo? Při frekvenci nebo pro frekvenci se středním, pro pásmo se střední frekvencí 100 Hz. My, abychom zjistili, potom, kdybychom chtěli sestavit celkový graf hladiny akustického výkonu, který můžeme vidět zde, pro celou tuhle plochu, tak musíme teda spočítat jednotlivé přírůstky. Tady máme celý graf pro, jak jsem říkal, celou tady tuhle měřenou plochu a tady tenhle přírůstek, tady tohle frekvenční, nebo tady tohle pásmo se střední frekvencí 100 Hz, nám tedy je sestaveno na základě sumace tady těchto přírůstků. Jo? Samozřejmě pozor, nechtěli jsme to tam dávat schválně, nechtěli jsme vám tam dávat všechny vzorce, konkrétní postup, protože to by se potom, řekněme, pouze replikovalo, ale jenom chci říct, že tady máme akustickou intenzitu, hladinu akustické intenzity, takže ještě jednou říkám, my kdybychom chtěli zjistit, teď budu mluvit konkrétně, kdybychom chtěli zjistit velikost tady tohoto sloupečku, tohle je celkový graf, který reprezentuje celou tu naši plochu, tak přírůstek z hlediska tady těchto 100 Hz je počítán tak, že tyhle hodnoty asi nejdřív musím, každou tu hodnotu si musím převést na akustickou intenzitu, z hladiny akustické intenzity, potom ji můžu například každý ten sloupeček můžu přenásobit plochou tady toho jednoho čtverečku a dostanu akustické výkony pro ty jednotlivá měření a frekvenci 100 Hz. Takže mám 9 hodnot akustických výkonů. A potom těchto 9 hodnot zase musím přepočítat na hladiny akustického výkonu. Jo? Respektive, když bych chtěl jednu jedinou hodnotu, když bych to chtěl sesumovat, tak těch 9 hodnot akustických výkonů, nikoli hladin, ale akustických výkonů, já můžu sečíst, dostanu jednu hodnotu akustického výkonu a tu potom z té jedné hodnoty akustického výkonu já vypočítám hladinu akustického výkonu. Jo, dle vzorečku 10 krát logaritmus akustický výkon děleno referenční hodnota akustického výkonu. Jo, a pak už bychom dostali tady tohle jedno spektrum. To by bylo pro jeden sloupeček. Ale my kdybychom to zároveň stejným způsobem sečetli i pro všechny řádky, tak potom dostaneme jedno jediné číslo, tady těch 63,5 decibelů, které reprezentuje celkovou hladinu akustického výkonu celé té naší plochy. Jo, ale jenom jsem chtěl říct, že ten výkon můžeme vyjadřovat pro jednu jedinou frekvenci, danou frekvenci, tím, že to sesumujeme takhle přes sloupeček, a nebo potom pro daný měřený bod, to bychom to zase sumarizovali, jednička znamená měřený bod číslo 1, to znamená spíš bychom to sumarizovali přes sloupec, jo, tady předtím to byl řádek, pardon, já jsem říkal možná sloupec, jo, takže přes sloupec, proměřený bod, a potom kdybychom chtěli celkovou plochu, tak to musíme sečíst všechno. Jo, akorát ještě jednou upozorňuji, sčítáme hladiny akustických signálů. No a my potom, když bychom si vyjádřili celkovou hladinu akustického tlaku pro akustickou výkonu pro jednotlivý bod, tak tu hodnotu já mám například zvýrazněnou zde. Tohle je celková hladina akustického výkonu pro měření v bodě 1, v ploše 1. Ona má určitou hodnotu. A tu hodnotu, když si třeba vyneseme do Excelu a podmíněně ty buňky naformátujeme,
tak samozřejmě barvou na základě velikosti té buňky nebo hodnoty té buňky my můžeme teda té buňce přiřadit i barevnou škálu, barvu a můžeme si teda říct, v kterém tom bodě je ta hladina akustického výkonu vyšší. Ještě jednou říkám, že tady v těchto bodech samozřejmě počítám ten výkon z akustické intenzity krát plochy tady toho jednoho čtverečku. Jo, a tím pádem my dostaneme takto rozložení hladiny akustického výkonu pro jednotlivé měřené body. Takže to je, co se týká tady toho měření akustického výkonu našeho. A na dalším slajdu já vám ukážu. Zadání pro vyhotovení vašeho protokolu. Jo, my to budeme mít, nebo vy to budete mít více komplexní. Máte tam měřený objekt, který je, to je tady tento šedý kvádr. Kolem něj je umístěna měřící přihrádka nebo měřící plocha referenční a ta se skládá ze 4 měřených ploch. Levá, pravá, vrchní, zadní, jo, to jsou tyto 4. Zde máte jejich označení a tomu odpovídá i barva zde na tom našem náčrtku. A potom 2 plně odrazivých ploch, to je spodní a přední plocha. Jo, ty 2 jsou odrazivé. A my bychom po vás chtěli, abyste na základě poskytnutých dat, které máte v e-learningu, abyste spočítali rozložení hladiny akustického výkonu v jednotlivých třetinooktávových pásmech pro jednotlivé strany. To znamená, že bychom to podmíněné formátování měli uděláno tak, že pro každou celou stranu budeme mít jedno číslo, které nám bude zobrazovat v podstatě hladinu akustického výkonu. Tou jednou stranou my můžeme ilustrativně brát, my jsme teďka na tom kole měřili tu jednu stranu, když to řeknu. Jo? Tu jednu plochu. No a potom hladinu akustického výkonu pro celý objekt, to bude jedno jediné číslo. A potom celkovou hladinu akustického výkonu, jo, pardon, to se mi duplikuje, to ještě upravím, prostě celkovou hladinu, to je to jedno číslo. A potom ještě bychom chtěli, abyste vypracovali pro každou tuto plochu, to znamená měli takovouto rozvinutou měřící plochu, tak jak to máte tady, ale každé to číslo tady v tomto případě znamená bod měření. Jo? V tom Excelu máte v podstatě to samé, máte to tam znázorněno, v kterém bodě probíhalo to měření a ta sekvence toho měření za sebou šla tak podle tady tohoto číslování. Jo? Tak bychom chtěli po vás, abyste potom na nějakém podobném obrazci, jak je tady ten, na té rozvinuté obalové ploše, abyste vykreslili v jednotlivých bodech právě tady to rozdělení hladiny akustického výkonu pro ta jednotlivá měření. Jo? To znamená, aby každý bod, aby to bylo podmíněně naformátováno, tak abychom teda věděli, kde, v kterém tom bodě našem měřeném ta hladina akustického výkonu byla dominantní a kde ne. Takže to je z hlediska zadání. A my vám ukážeme teďka ještě, vám ukážeme ukázku, jak probíhá to měření, jak my dostaneme tady to jedno měření, jo? To znamená měření v jednom bodě. To znamená, dostaneme v podstatě tabulku, přičemž jeden sloupec bude frekvence a druhý sloupec bude amplituda hladiny akustické intenzity. Jo, to vidíme zde teda.
Dobře, takže my se přepneme do analyzátoru. Tak chvilku prosím vydržte. Tak já si tady ještě přenastavím jenom průměrování, protože teďka tam, jo, pardon, tady ne, ale tady, ještě zastavím analýzu, teďka tam nebude exponenciální, ale dáme tam lineární a například 10 vteřin. Vezmeme teda tu intenzitní sondu a v podstatě, jak jsme si ukazovali tu naši plochu měřenou, která je, ona je teďka diskretizována na 9 menších podplošek, přičem vždycky tady tato naše značka, ono ty plochy teďka nejsou rozděleny, nebo hranice těch ploch nejsou rozděleny polohou tady těchto provázků, ale my si vždycky v podstatě tady tento provázek a tady tato značka hlavně reprezentuje těžiště té plochy. To znamená, měřená plocha je nyní nějak takto, řekněme, obchází kolem té naší značky. Jo? To znamená, tohle je jakoby těžiště té naší měřené plochy, kde provádíme to měření. Jo? Takže teďka vám ukážu právě, jak probíhá to samotné měření. Já poprosím kolegu, aby jsme zapli generátor. Tak my to kolo teďka budíme pomocí bílého šumu a měli bychom tam vybudit teda ty jednotlivé vlastní frekvence. Takže já umístím například intenzitní sondu tady do tohoto bodu a zapnu měření. Ještě vydržte, ještě se podívám. Jo, pardon. Já jsem neaktivoval šablonu, takže teďka, jo. Teď by to doufejme mělo fungovat. Takže zapínám měření. Pořád nic. Tak vydržte. Se omlouvám, tak já to zkusím. Já se to totiž snažím aktivovat naší, nebo tím dálkovým ovládáním, když to zapnu takto, řekněme, pomocí klávesové zkratky, ano, tak to funguje. Teď to zkusím ještě jednou zastavit. A zkusím to znovu zapnout. Výborně, teď už to funguje, teď už nám funguje i dálkové ovládání. Jo, takže znovu se přesunu k intenzitní, k tomu našemu měřenému kolu. F2 aktivuju šablonu a teďka pomocí tlačítka na intenzitní sondě start stop já můžu aktivovat to měření samotné. Takže umístím a začnu měřit. Tak, provedl se 10-vteřinový záznam. My vypneme budič vibrací. A takto vlastně stanovené hodnoty té akustické intenzity my pomocí funkce Copy Active Curve jsme schopni teda přímo nakopírovat do Excelu a takto, když to uděláme pro každý bod, tak jsme potom schopni stanovit tu hladinu akustické intenzity. Pak tam máme ještě, my teďka pro ten náš, řekněme, zjednodušený výpočet používáme pouze tady to intenzity spektrum, ale potom pro stanovení těch indikátorů my snímáme nebo my měříme i samotnou hladinu akustického tlaku. Jo, ale pro nás je teďka důležitá ta hladina akustické intenzity. Můžete vidět, že těch sloupečků je teďka více záporných, nejsou zároveň dominantní a ještě kdybychom to takto měli zhodnotit, tak
třeba nejvíce dominantní je tady to pásmo 1250 Hz, což pravděpodobně koresponduje s jednou z vlastních frekvencí kola. My to kolo budíme pomocí širokopásmového signálu, pomocí toho bílého šumu, takže teoreticky jsme schopni teda vybudit tady tyto vlastní frekvence. Jo? Tady to měření bylo ukázkové, tam samozřejmě přítomnost tady v podstatě jak kolegů za tou intenzitní sondou, tak i vlastně dalších aspektů nám třeba právě nějakým stylem způsobuje, že některé ty sloupce nebo že tam nastávají ty odrazy. Jo, takže to byla jenom ukázka, ale vy, co vás zajímá, tak dostanete data v podobě 1/3 oktávových spekter pro 9 měřených bodů. Takže to je asi všechno. Pardon, 9 v našem případě měření tady té jedné plochy, ale 16 je potom celkem, když měříme ty naše 4 plochy. Takže já se teďka přepnu znovu ještě do prezentace a to je z mé strany vše, co jsme vám chtěli dneska říci. A ještě se zeptám, jestli máte teda k tomu nějaké dotazy, tady k tomu protokolu. Jo, já jsem tam nechtěl říct přesně ten postup, jak se to dělá, respektive nechtěli jsme zmínit přesně ty vzorečky, protože to by bylo až moc jednoduché. Zároveň si tak nějak myslíme, že ten postup, co jsme tady naznačili, že když tomu přiřadíte ty vzorečky, že je celkem snadno replikovatelný. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli máte teďka k tomu nějaké dotazy. Slyšíme se ještě zeptám? Ano, slyšíme. Dobře. Takže v podstatě tady tohle bylo zadání pro vyhotovení, pro vypracování elaborátu za, řekněme, sekci vibrací a hluku. Jo, bude jeden jediný a úkolem je, nebo cílem je stanovit hladinu akustického výkonu. Chcete se na něco zeptat, nebo bylo to jasné? Třeba tady to stanovení hladiny akustického výkonu? Máte nějaké dotazy? Zatím asi ne, to bychom se ještě tak zeptali až v průběhu. Dobře, tak jo. Tak děkuji. Děkuji za odezvu a jestli teda nejsou dotazy, tak z mé strany je to teda všechno. Ještě jednou poprosím o to, abyste vyplnili formulář s docházkou, který je v chatu tady této skupiny. A kdyby potom nastaly nějaké dotazy, tak se určitě ozvěte. Jo? Buď prostřednictvím tohoto chatu, anebo soukromým dotazem, anebo bychom založili skupinu, kde bychom se zabírali tady tímto protokolem, kdybyste chtěli. Takže jestliže nejsou žádné dotazy, tak ještě jednou děkujeme za pozornost a těšíme se teda na příště. Kolega Řehák se vám ozve s organizací výuky dalšího týdne. Jo? Tak moc děkuju teda. Mějte se, naschle. Naschledanou. Mějte se, naschle. Děkujeme, naschledanou. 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 Naschledanou.